Ahoj, já jsem Vašek a studuji 3Ečka tady na střední průmyslové škole v Čáslavi a dneska ti ukážu všechno o mém zaměření na naší škole. Tak, jdeme na to. Vybral jsem si 3Ečka, že mě baví mešet nové věci a rozvíjet svoji představivost. Naposledy jsem navrhl a vyrobil držáček na hodinky, podle náčrtu jsem jí tvar vymodeloval v počítačovém programu Inventor. Model jsem poté vytisknul na 3D tiskárně, kterých tu máme několik. Po maturitě než uplatnění v oblasti návrhu strojních součástí či videoher anebo animací. Také můžeš dále pokračovat na vysokou školu, kde se z tebe stane odborník na 3D technologie a můžeš navrhnout implantáty lidského těla či designy aut. Česko je také navíc 3D tiskovou velmocí v čele s celosvětově známou firmou Pruša. 3Ečka je fakt cool kreativní obor. Pokud budete chtít vědět něco v naší škole nebo o našem oboru, tak se dozvíte na našich webových stránkách www.sepsl.chaslav.cz a doufám, že se třeba uvidíme u nás na dnu otevřených dveří.